Hezký den, milí diváci a čtenáři. První prázdninové, letos již 27. vydání týdeníku Jalovec na své titulní straně připomíná oslavy úctyhodného jubila Jarmily Šulákové, jedné z našich největších hudebních osobností. Jistě zajímavou je informace o tom, že se Vsetínská radnice rozhodla odpustit mnohamilionový dluh nepřizpůsobivým občanům. Zejména Meziříčanům doporučuji přečíst rozhovor se Zdeňkem Petrošem, který se svou novou stranou hodlá kandidovat v následujících komunálních volbách. Proč si rožnovští strážníci zoufají nad situací v dopravě, napovídá další ze zajímavých článků v týdeníku Jalovec. Jeho sportovní části vevodí shrnutí fotbalových výsledků a soutěží. Kultura je jako vždy pestrá a obohacená o kvízy a soutěže. Nejen dětem a učitelům přejeme krásné následující dny. Za celou redakci týdeníku Jalovec, Eliška Keslár. Pro Valašsko jsou typické tři věci. Slivovica a Jalovec. Jalovec vychází každé úterý.